Takže dobrý den, vážení sledovatelé našich stránek a kanálu K213, zdravíme vás z Vrchního soudu v Praze. Je středa 31. srpna a probíhá tady veřejné zasedání s Lukášem Nečesaným o jeho odvolacím řízení, respektive o jeho odvolání. O největší překvapení se postarala obhajoba hnedka na začátku, když přinesla zápis učiněný v advokátní kanceláři se svědkyní Janou Tichou, která potvrzovala, že hlavní vyšetřovatel případu, kapitán Jušta, s ní spal a že se jí přitom svěřil, že dobře ví, že obžalovaný nebo zde obžalovaný je nevinen a že na něho prostě to důkazní řízení narafičili, protože se jim hodil, protože byl zrovna na místě činu a protože se ho jeho otce potřebují zbavit z politických důvodů. Je to prohlášení naprosto zásadní, se stejným prohlášením v podstatě jiný senát zdejšího soudu, mimochodem senát doktora Sváčka, odročil jednání v jiné věci na základě téhož svědectví s tím, že pokud je přípravné řízení takto zmanipulováno, nebo jsou o tom tak závažné pochybnosti, že se musí vyčkat až na vyšetření GIBS a její zprávy o tom, zda se to zakládá nebo nezakládá na pravdě. I když bych připustil, že by to mohlo být svědectví vymyšlené, tak je to tak zásadní událost, že spolu s obhajobou se domnívám, že soud měl jednání odročit a nechat tyto okolnosti následně prověřit. Pokud je to pravda, tak to vypovídá o stavu naší policie víc, než je zdrávo, protože jestliže se takhle chová vyšetřovatel v případu, to znamená okamžitě se nechá jaksi ulovit manželkou podezřelého v jiné věci, s tou spí a vykládají věci z jiných vyšetřovaných případů, tak je to naprostý skandál a taková policie je naprosto bezcenná. Teď je 1 hodina odpoledne, celé dopoledne probíhaly řeči advokátů, státní zástupkyně se ke slovu vůbec nedostala. Musím říci, že advokáti pana Nečesaného pracují velmi dobře s jejich výkonem. Já osobně jsem byl velice spokojen a myslím si, že byl na vysoké úrovni. Napadli a zpochybnili rozsudek soudu prvního stupně prakticky v celém rozsahu a ve všech jeho bodech, a to velmi kvalifikovaným a podloženým způsobem, takže to zanechalo na veřejnost velmi dobrý dojem, na rozdíl od otce obžalovaného Luďka Nečesaného staršího, kterého, když jsem se zeptal na některé pochybnosti, tak mi teda odpovídal velmi arrogantně, prakticky vůbec, a celkem chápu, z čeho pramení jeho špatná pověst v Hořicích a v okolí. Já jsem se ho totiž především ptal, proč si myslí, že ta svědkyně přišla s tím svědectvím až včera, protože to je poměrně zásadní okolnost, která znevěrohodňuje nebo zpochybňuje tohle zásadní svědectví. Na to mi nedokázal odpovědět, měl v podstatě nějaké naučené odpovědi, rádoby právnické, kde mě odkazoval na to, že momentálně vypovídá na gipsa a že to je otázka na ní. To samozřejmě je, ale já jsem se ptal na jeho názor. Další moje otázka byla, co si myslí, že bylo míněno těmi politickými okolnostmi, proč se ho snaží policie zlikvidovat, protože mě osobně není známo, že by se pan Nečesaný starší někde politicky angažoval nebo že by byl někde aktivní. Na to mi nedokázal odpovědět rovněž s tím, že je to otázka na tu svědkyni Tichou, takže pokud někdy někde bude slyšena, věřím, že se jí na to soud zeptá. Je škoda, že se k těmto zásadním pochybnostem takto staví otec obžalovaného, protože tím znevěrohodňuje práci, jinak velmi dobrou práci advokátů, kteří jednoznačně konstrukci toho posudku rozbili, a není nejmenších pochyb o tom, že na základě takovéhoto rozsudku není možné obžalovaného odsoudit nebo tento rozsudek potvrdit. Takže to je pro dnešek z Vrchního soudu všechno. Jednání bude pokračovat odpoledne, po odpoledním jednání budeme znovu informovat.